Ahoj, já jsem Kaja Birdy a dnes se spolu ponoříme do děsivé temnoty, odkud vedla jen jedna cesta ven a i ta byla vykoupena zoufalstvím. V úzkém ropném potrubí pod mořskou hladinou, kde není místo ani na pohyb, ani na chybu, zůstalo uvězněno 5 potápěčů. V pasti, bez kyslíku, bez světla, bez naděje. Ocitli se v noční můře, která se stala skutečností. Jediný z nich přežil, Christopher Boodram, ale to, co spatřil, co slyšel a co cítil, už nikdy z mysli nevymaže. Tento příběh je více než tragédie. Je to selhání systému, volání o pomoc, které nikdo neslyšel a které se navždy vryje pod kůži každému, kdo uslyší pravdu. 36letý otec 3 dětí jménem Christopher Boodram se probudil ve svém skromném domě v Pointe-Pierre, což je město na karibském ostrově Trinidad a Tobago. Tiše vstal z postele, aby nevzbudil svou ženu, která ještě spala. Christopher vešel do druhého pokoje a jako každé ráno si zacvičil. Pak si udělal snídani a v 5:30 byl ve svém autě a odjel do práce. Christopher byl profesionální potápěč a dělal to už přes 10 let. Komerční potápění je velmi široká oblast práce, ale obecně to znamenalo, že Christopher byl placen za různé úkoly pod vodou, věci jako inspekce, svařování nebo jen přemísťování zařízení. Christopher měl posledních 8 měsíců to štěstí, že pracoval pro společnost, která se nacházela jen 2 minuty jízdy od jeho domu. Byla to ropná a plynárenská společnost s názvem Pariafuel Trading Company a Christopherovy povinnosti v Pariafuel se soustředily především na údržbu podvodních potrubí, které Pariafuel používala k odčerpávání ropy ze svých lodí na pevninu, kde mohla být zpracována. Tato podvodní potrubí, kterých měla Paria nejméně 6, měla v podstatě tvar písmene U. Měla na obou koncích 2 svislé části, které vyčnívaly z vody, a pak tyto 2 svislé části spojoval 365 metrů dlouhý úsek potrubí, který vedl podél mořského dna, zhruba 20 metrů pod hladinou. Takže jeden z těchto svislých úseků byl na moři, tedy 365 metrů od pobřeží, a lodě doslova proplouvaly tímto otvorem potrubí, které bylo ven z vody, a vypouštěli svou ropu do toho otvoru. Ropa klesala dolů, stříkala přes tento dlouhý vodorovný úsek a pak šla nahoru po druhé vertikální sekci, která byla mnohem blíže ke břehu, kde mohli dělníci sbírat ropu a vynášet ji na pevninu ke zpracování. Takže v tenhle konkrétní den v únoru 22, když Christopher dorazil do Pariafuel, nebyl vůbec překvapen, když zjistil, že on a jeho kolegové potápěči budou provádět údržbu jednoho z těchto podvodních potrubí. Nicméně na tomto konkrétním potrubí, na kterém budou pracovat, bylo něco jedinečného. Neslo název Bird No. 6 a na rozdíl od zbytku podvodních ropných transportních potrubí společnosti Pariafuel nebylo toto aktivní od roku 2018, takže poslední 4 roky jen nečinně stálo. Z nějakého důvodu se společnost rozhodla Bird No. 6 uspat a tak ho uvedla do jakéhosi skladovacího režimu, kde vertikální část, která byla na moři, byla nedotčená, stále vyčnívala z vody beze změn. Nicméně druhá vertikální část Bird No. 6, která byla nejblíže břehu, byla nejprve ucpaná. Představte si korek v láhvi od vína. To je v podstatě totéž, co udělali s tou vertikální částí, až na to, že použili obrovský nafukovací korek. Něco jako obrovskou hračku do bazénu. Nacpali ho dovnitř vertikální části a pak ho nafoukli, takže trubku úplně utěsnil, a pak, jakmile to bylo celé ucpané, ponořili tuto část vertikální trubky pod vodu, asi 1,5 nebo 3 metry pod hladinu, aby udrželi mimo cestu všem lodím, které by se pohybovaly blízko břehu. Pak umístili na vrchol otvoru něco, čemu říkali habitat, v podstatě taková místnost, taková podvodní místnost. Abyste tomu rozuměli, představte si, že jste ve vaně a máte kbelík a otočíte ho vzhůru nohama. Takže uvnitř kbelíku nic není a vy prostě vezmete kbelík a zatlačíte ho přímo dolů do vody. Bez ohledu na to, jak hluboko ten kbelík zatlačíte, pokud ho neotáčíte na jednu nebo na druhou stranu a držíte ho stabilně, vzduchová kapsa uvnitř kbelíku zůstane.
Můžete doslova sáhnout rukou pod kbelík, pod vodou a bude tam sucho. Takže tohle byl habitat v Pariafuel. Vzali obrovský kbelík, chcete-li, a spustili ho přímo do vody. Zatlačili ho dolů a ukotvili ho přímo nad otvorem do ponořené svislé části. Takže nad otvorem do potrubí byla trvalá vzduchová kapsa, a to z důvodu, že pokud by potřebovali na tomto potrubí pracovat, jako například dnes, když chtěli, aby Christopher a jeho kolegové potrubí znovu zprovoznili. To znamená, že potapěči mohli plavat dolů a jít dovnitř habitatu a stát na malé kovové plošině, která tam byla umístěna, a mohli si sundat veškeré své těžkopádné potapěčské vybavení. A jen pracovat na potrubí, zatímco dýchali vzduch. Byl to opravdu luxus. Takže potom, co Christopher a 4 další potapěči, se kterými měl pracovat ten den, dostali instrukce, začali balit veškeré své vybavení a probírat, kdo bude zodpovědný za co. Jakmile byli všichni připraveni, vydali se na loď. 4 další potapěči, se kterými měl Christopher ten den pracovat, byli muži, se kterými už mnohokrát pracoval a považoval je za své přátele. Jmenovali se Kazim Ali junior, Josef Henry Wissel, Kerban a Rishi Nagasa. Jakmile byla loď na místě, potapěči vyskočili a plavali přímo dolů a vstoupili do habitatu. Sundali si veškeré vybavení a pak, jakmile byli jen v neoprénech, pustili se do práce. Teď byla práce relativně jednoduchá. Stačilo jen zatáhnout zapáku uvnitř trubky, která by pak vyfoukla velký nafukovací špunt. Když jeden z potapěčů sáhl dolů a začal tahat zapáku, zasekla se a potřebovali klíč, aby páku uvolnili. A tak se Kazim dobrovolně nabídl, že se vrátí na hladinu a sežene klíč, protože nikdo uvnitř stanoviště žádný neměl. A tak si Kazim znovu nasadil potápěčskou výstroj, ponořil se spod tohoto stanoviště, plaval zpět na hladinu a donesl potřebný klíč. Jakmile se znovu vynořil, podal klíč nejbližšímu potápěči a ten vzal klíč, otočil se zpět k trubce, sáhl dovnitř a začal si hrát s pákou a nakonec ji uvolnil. Ale v tom okamžiku, kdy byla páka aktivována, se stalo něco hrozného. Nevíme přesně, jak se to stalo, nebo co přesně se dalo udělat, aby se tomu zabránilo, ale zkrátka v okamžiku, kdy byla ta páka aktivována a začala se vyfukovat zátka, která ucpávala neaktivní potrubí poslední 4 roky, když se to stalo, porušilo se těsnění a najednou se veškerý nízký tlak, který se nacházel v 365 metrech potrubí, dostal do kontaktu s extrémně vysokým tlakem vzduchu, který byl uvnitř habitatu. Takže v okamžiku, kdy se uvolnil špunt, se vzduch jakoby vsáknul dolů do potrubí, ale to se stalo téměř okamžitě. Bylo to skoro, jako by se z otvoru potrubí stal nejsilnější vysavač na světě a nasál všechno, co bylo uvnitř habitatu. Veškerý vzduch, všechno vybavení, všech 5 mužů a také potrubí začalo nasávat mořskou vodu. A tak těch 5 mužů, kteří na sobě neměli potapěčskou výstroj, letělo nohama napřed do potrubí se vším tím těžkým vybavením, které se řítilo kolem nich, a všude kolem nich byla mořská voda, takže museli zadržovat dech. Byli vtaženi dolů vertikální části, zahnuli za roh a byli vymrštěni jako raketou do podmořského potrubí. Jsou v 365 metrů dlouhé horizontální části. A teď se zamyslete. Ti chlapi ani nemají tušení, co se stalo. Nemůžou pořádně dýchat, letí neuvěřitelnou rychlostí dolů potrubím, nic nevidí, prostor uvnitř tohoto potrubí je tak úzký, má průměr 76 cm, takže jsou namačkaní. Jejich ramena se tam sotva vejdou, takže si myslí, že tohle musí být jejich konec. Ale nakonec se tlak v tomto potrubí vyrovnal a zastavilo se a prostředí se vlastně znovu naplnilo vzduchem. A když se to stalo, veškerá mořská voda, která byla vtahována do potrubí, se také zastavila. Takže už žádný vzduch, žádná mořská voda do potrubí neteče. Když se tlak vyrovnal, mohli se konečně zase nadechnout a také začali zpomalovat. Zastaví se nějakým zázrakem v části potrubí, která nebyla úplně rovná k mořskému dnu, byla mírně vyvýšená, což znamenalo, že tam byla malá vzduchová kapsa. Tak se zastaví a začnou lapat po dechu a pak na sebe začnou křičet a uvědomí si, že všech 5 je naživu a všichni jsou v té vzduchové kapse.
A my to víme proto, že jedna z jejich kamer, co měli na sobě, natáčela, když byli vtaženi do potrubí. Ale nevidíme nic, protože uvnitř potrubí je tma jako v pytli. Ale slyšíme je, jak spolu mluví. Leží na zádech, víte, že se vůbec nemohou hýbat. Jsou úplně uvězněni v téhle pozici a dokonce i když jsou ve vzduchové kapse, je voda blízko jejich obličeje, takže mají malý prostor k dýchání. Panikaři křičí na sebe, ale zjistí, že Christopher byl nejblíže směru, ze kterého se sem dostali. Což znamená, že jeho hlava byla nejblíže svislé části, nejblíže břehu a všichni 4 další muži byli přímo pod ním. Christopher věděl, že pokud se jim podaří dostat za sebe co nejlépe, bude možné, aby se tak vrátili zpátky. Což znamenalo, že Christopher je bude muset vést. A tak se dal nějak dokupy a otřepal a můžeme ho slyšet na zvukovém záznamu, jak říká ostatním, aby se uklidnili a zapřeli nohy o ramena osoby pod nimi. Jediný způsob, jak se mohli pohybovat v tomhle úzkém malém prostoru, bylo jen odrážet se patami. Pamatujte, že jsou všichni pomláceni od vybavení, které do nich naráželo. Měli zlomené kosti, byli opravdu těžce zbití a nakonec se jim podařilo najít způsob, jak se všichni propojili. Každý nohy na ramenou, toho pod sebou. Christopher v čele začal tak nějak couvat a pomalu se prodírat potrubím zpět směrem, kudy přišli. Důvod, proč cítili, že musí jednat okamžitě a nečekat na záchranu, byl ten, že vlastně nechápali, jak se to stalo. Nevěděli, jestli do toho potrubí nateče další voda. Také věděli, že je tam omezený vzduch a v určitém okamžiku se udusí. A tak s tímto na paměti vydávají se na cestu. Až pokud Christopher nedosáhl k první zatopené části potrubí. Teď musíte pochopit, že nemají tušení, jak dlouhá je tato zatopená část potrubí. Když se tam vydáte, tak buď najdete další vzduchovou kapsu, anebo prostě utonete. Jen Christopher a chlapík přímo pod ním, Faisal, byli ochotní a fyzicky schopní se o tuto potenciální zneživující misi pokusit. Všichni ostatní začali panikařit a křičeli na Christophera a Faisala, aby je neopouštěli. Vše je na záznamu. Ale Christopher a Faisal věděli, že někdo musí jít na hladinu a přivolat pomoc. A tak se spojili a začali se pomalu ponořovat do zatopené části potrubí, do černočerné vody a neměli tušení, co se stane. A nějakým zázrakem první zatopená část, do které vstoupili, nebyla moc dlouhá. A když se vynořili, kašlali a dávivě se nadechovali, pak snad ještě větším zázrakem dokázali doplavat do další vzduchové kapsy. A snad úplně největším zázrakem byly v té nové vzduchové kapse 2 potapěčské lahve a Christopher dokázal jednu z nich vzít a nějak ji protlačit kolem boku dolů k Faisalovi. Teď museli trochu neohrabaně připevnit lahev nad hlavu. Tyto lahve nejsou lehké. Musel tlačit docela velkou váhu a měli regulátor, takže náústek, který vám dává vzduch do úst. A nemohli pořádně držet náústek na místě. Ale znamenalo to, že mohli nyní vstoupit do mnohem delších zatopených úseků potrubí a potenciálně se dostat ven. Takže s tlakovými lahvemi nad hlavou sevřeli co nejpevněji náústky v zubech a pokračovali v malém pohybu patami a vstupovali do stále více a více zaplavených úseků potrubí. Přitom vědí, že mají potapěčskou lahev, ale nemají tušení, kolik vzduchu je v té lahvi, nevidí ukazatel. Takže se nadechnete a nevíte, kdy vám dojde vzduch, protože nevíte, jak dlouhé jsou tyto zaplavené úseky, takže si jen můžeme představovat, jak děsivé to muselo být. Ale pokračovali a nakonec po dlouhé době toho, co Christopher a Faisal procházeli těmito děsivými úseky, víte, v naději, že se udrží toho náústku a v naději, že mají dostatek vzduchu, se dostanou skrz ty zaplavené úseky a narazí na další vzduchovou kapsu. Faisal začne ztrácet nervy a začne křičet na Christophera v naprosté tmě, aby zastavil. A Christopher tak nějak vycítil, že Faisal začíná ztrácet nervy a dochází nám tu čas a Christopher slyší ostatní potapěče, které nechali za sebou, jak začínají křičet. Christopher zůstal klidný a snažil se přimět Faisala, aby se uklidnil a šel s ním, ale když bylo jasné, že to neudělá, řekl Faisalovi: hele, já půjdu dál sám, pak nám seženu pomoct a vrátím se pro tebe.
Fizal stále panikařil a křičel na Christophera, aby nešel dál, ale Christopher věděl, že musí jít, a tak znovu sevřel zuby na náustku a pokračoval v tlačení vzduchové nádrže nad hlavu a postupně se blížil a blížil k vchodu do trubky, a poté, co už tušil, že mu dochází vzduch, jeho nádrž narazila na zlom v trubce, kde se opět zvedala do svislé polohy, což znamenalo, že přímo nad ním byl výstup. Habitat je přímo nahoře, a tak se Christopher dokázal otočit a plavat touto svislou částí nahoru, dokud se nevynořil a byla tu znovu další vzduchová kapsa, až na to, že hladina vody v této svislé části nebyla dostatečně blízko výstupu z trubky, aby se skutečně vytáhl ven. Bylo to, jako by uvízl na dně studny. Ale naštěstí tam visel řetěz, který byl na dosah ruky, a tak Christopher řetěz chytil a prostě čekal, aniž by tušil, jestli pro ně někdo přijde. Nakonec se dva záchranáři dostali do habitatu, sáhli dolů a vytáhli Christophera z potrubí a zachránili ho. Když ho vytáhli na hladinu, Christopher viděl, že na místě je záchranný tým a pobřežní stráž Trinidadu a Tobaga a je jasné, že se připravují na nějakou záchrannou operaci. A tak Christopher, který je naprosto traumatizovaný, je těžce zraněný, stejně běžel k úřadům a řekl jim: všichni 4 moji kolegové jsou stále naživu, slyšel jsem je bouchat do potrubí, vím, že jsou ve vzduchových kapsách, musíte zpátky dolů, musíte je zachránit. Jenže nakonec se úřady rozhodly, že není bezpečné posílat záchranáře dolů do potrubí, a tak, když Christopher zjistil, že se nebudou snažit zachránit jeho přátelé, kteří doslova buší a prosí o život, pokusil se skočit zpět do vody, aby to udělal sám, ale oni ho zastavili. Pak byl Christopher převezen do nemocnice, kde se po přijetí na jednotku intenzivní péče pokusil zase utéct a vrátit do vody a zachránit své přátele, a byl opět zastaven. Celé 2 dny poté, co byl Christopher zachráněn z tohoto potrubí, jeho kolegové a 4 další potapěči zůstali uvězněni v té nejhroznější klaustrofobické situaci, jakou se lze představit. A nadále bušili do potrubí a vydávali zvuky, které bylo slyšet na hladině, ale nikdo nic nedělal. 27. února zvuky uvnitř potrubí ustaly, protože všichni muži odešli na druhý břeh, buď na udušení, protože jim došel vzduch v potrubí, nebo na zranění, který jim způsobil materiál, který letěl kolem nich, anebo se pokusili ponořit do jednoho z těch dlouhých podvodních úseků potrubí, takže utonuli, protože neměli vzduch a nebo jim došel. Nebylo jasné, proč Christopher a další potapěči neudělali nic pro vyrovnání tlaku uvnitř biotopu a uvnitř tohoto potrubí před odstraněním zátky, protože tento vakuový efekt známý jako delta P je ve skutečnosti snadno předvídatelný a relativně snadno se mu dá zabránit. Vyšetřovací zpráva říká toto. Potapěči nevěděli, že před necelým měsícem byla z potrubí odstraňována ropa a vznikl tlakový rozdíl. Společnost Paria přiznala, že neměla žádný záchranný plán s odvoláním na to, že neměla žádnou právní odpovědnost za záchranu mužů. Další externí pokusy o záchranu mužů údajně společnost Paria zablokovala s argumenty, že potapěče nelze bezpečně zachránit. V listopadu 2023 vyšetřovací komise shledala, že to lze charakterizovat jako hrubou nedbalost a tudíž trestný čin. Doporučila, aby ředitel státního zastupitelství zvážil obvinění společnosti Paria z takzvaného zabití z nedbalosti korporace. Případ není dosud dořešen. V září 2024 byla podána obvinění proti manažerům společnosti Paria. Jediný přeživší, Christopher a mnoho dalších lidí, kteří tento případ sledují, se domnívají, že 4 skony lze přímo připsat společnosti Paria Fuel, která byla primárně zodpovědná za to, že neumožnila záchrannou operaci v ty první 2 dny, kdy bylo jasně slyšet zvuky potapěčů, jak buší do potrubí. No, co k tomuhle říct? Christopher měl z pekla štěstí a také kvůli tomu, že to nevzdal. Ovšem ta situace a to místo bylo šílené a nepodlehnout v takovou chvíli panice, to by dokázal asi opravdu málo kdo. Ale Paria Fuel se zachovala opravdu neskutečně hnusně. Musel přece být nějaký způsob, jak se jim pokusit pomoct.
Je to opravdu velmi, velmi smutné a to, co prožívali ti potapěči, kteří byli uvězněni a ponechaní svému osudu, to muselo být opravdu něco strašlivého. Díky, že jste dokoukali až sem a já se budu těšit zase příště u dalšího neuvěřitelného příběhu. Nezapomeňte dát like, odběr, plácnout po zvonečku, aby vám neuteklo žádné další video a napište mi nějaký hezký komentář. A pokud byste mě chtěli ještě více podpořit, můžete mě třeba pozvat na kafe. Odkaz si naskenujte a nebo ho najdete dole pod videem. Taky se můžete stát členem mého kanálu, což by mi udělalo velkou radost. Dávejte na sebe pozor a mějte se krásně.